Milí návštěvníci festivalu Jeden svět, v naší poště se objevila takováto zpráva. Vážení pánové, 23. až 26. 3. pořádáme po šesté festival Jeden svět v nejmenším zapojeném městě v Polici nad Metují. Pro večerní páteční projekci jsme vybrali film o členovi londýnského gejsboru. Pokud byste během některé zkoušky měli chuť na krátkou videozdravici našemu městu a třeba krátkou ukázku zpěvu, byli bychom rádi a video divákům předali. Jsme 4000 městečko, ale sbory tu fungují a lidi tu mají sborové zpívání hodně rádi. Chceme jim teda ukázat, že jste. Pokud náhodou, budeme moc rádi. Každopádně přejeme, ať se vám daří a jsme s pozdravem. Marie. Like roses in clover, bum bum bum, then tell him that his lonesome nights are... Potěšilo, trochu skoro až dojalo a vyburcovalo k jednomyslně schválené akci, na kterou právě koukáte. Don't have nobody to call my own, bum bum, so please turn on your magic beam. Mr. Sandman, bring me a dream, bum. Nebeští kavalérové, vyšujte štěstí. S londýnským sborem jsme měli tu čest vystoupit v nejteplejším týdnu v roce, a sice v rámci Prague Pride v srpnu 2015 na nové scéně Národního divadla, a nás vyzvali, zda bychom s nimi nechtěli vystoupit jako jejich hosté. Kromě krátkého samostatného zpívání jsme nacvičili i společné kusy, a to nejen anglicky, ale považte i česky. Takže se s nimi opravdu známe a máme malý dluh v podobě oplátky vystoupení v Londýně, které je ovšem zařazeno v našich plánech. Známe se více či méně s jednotlivými členy, a prohlášení malinko ošoupané je o to víc pravdivější a trefnější. Jsou opravdu strašně fajn. Přej hostinu ve mně, tak za mě se teď... Jsou takovým naším malým velkým vzorem. Nesnad ani tak v tom, jak a co zpívají, protože národní repertoár je nepřenosný, ale spíše v tom, jakým způsobem ke zpívání přistupují, jak zpíváním dělají radost druhým, jak druhým pomáhají, jak přispívají k osvětě o tom, kdo jsme. Slyšíme žádosti, čím tebe zádosti. Náš sbor vznikl před 6 lety a postupně se rozrostl do cirka 30 člené skupiny. Zpíváme Smetanu, Dvořáka, Janáčka a další klasiky domácí i cizí, lidové písně i popinu, kterou upravují přímo pro náš sbor naši dirigent či dvorní skladatelé. Zpívali jsme a zpíváme například pro stařečky v domově důchodců, na městy pořádaných vánočních koncertech, na charitativních koncertech, například pro nadaci Rakovina věc veřejná, nebo na koncertu pro Dům světla, který se stará o HIV pozitivní lidi v nouzi, nebo na úplně normálních koncertech jen pro radost diváků a naši, a to jak u nás, tak už i v zahraničí. A mrzí nás, že jsme nemohli vyrazit přímo do Police nad Metují, tedy alespoň pro tentokrát. Takže vás teď zpěvem pozdravíme alespoň takhle na dálku. Zpíváme vám mimo jiné i píseň Love Shine a Light, kterou jsme zpívali právě s londýnským sborem na nové scéně a která nám tak nějak zůstala. Přejeme vám, ať strávíte příjemný večer a nezapomeňte, že všichni jsme z jednoho, totiž tohodle světa. Ahoj.
that the love light carry. Light up the magic in every little part. Let our love shine a light in every corner of my heart. Love shine a light in every corner of my dream. Let the love light carry, let the love light carry, like a mighty river flowing from the stream.